Saxophone, Ida Maria Grazzi, vyrobený v Itálii, zhruba roku 1962 až 70, viz výrobní číslo 213 7XX. ESO je úplně stejný jako od Selmru, jelikož byli ve spolupráci s francouzským Selmrem, takže převzali kompletně mechaniku od Marka 6, materiál, velice pevný tělo s klasickým gravírováním. Saxofon prošel kompletní renovací, nové podlepky, korky a pérka. Ukážu vám, jak to hraje. Mm-hmm.